dneska tady máme u nás autě návštěvu. Přijeli se na nás podívat lidičky z Čech, který jdou zase na Kanárské ostrovy. Iva s Jirkou. Jo. Takže vlastně máme krásné velký cestovatelé. Ano, máme vlastně návštěvu, takže tady povídáme a probíráme všechno možné. Aby jsme si o všem popovídali a předali si zkušenosti. Takže jo, super, krásný večer, že jo? Bezvadně, prima večer.